Takže ahoj všichni, dneska tady máme video z Brawl Stars, otevíračka 100 star dropů. Já jsem tohle video natáčela i se zvukem, ale dabuju vám to až takhle potom, protože se mi ten zvuk nenahrál. Prostě jsem neměla zaplý mikrofon, takže to prostě nejelo. Takže vám to nahrávám tady až takhle potom, takže neuvidíte moji jako živou reakci, ale tak nevadí, tak prostě budete mít asi písničku, tak stává se. A do Brawl Stars prostě přidali event, kde každému hráči dali zdarma 100 star dropů a jo, zkusím si i v tomto videu zahrát za ty brawlery, co jsem z toho dostala a můžeme se vrhnout na otevírání. Zatím to vypadá, že mi padá jenom rarky, ale uvidíte, co se stane pak. A pokud jste se dostali do této části videa, tak napište do komentářů slovo Star Drop. Tady mi už konečně po několika star dropech padl první brawler. Tady mi už padl druhý brawler Bonnie. I know this isn't what you wanna hear.
this hurt, yeah. 너가 울렸던 내 전화는 꺼놨지. 필요했나 봐 내게 나의 시간이. I don't want no pain 너의 깊은 생각이. 너가 줬던 옷들 다 아직도 있지. Call me up again 너의 부재중 I'ma pick up my phone yeah. Call me up again 화면에는 빨간색 숫자가 또 떠있지. Hit me up again 우리 몰래 차 안에서 주고받은 선물 같이. Call me up again hit me up again 우리 전화하듯이 또 비밀리. 난 너가 더 보고 싶은데 yeah yeah. 전화가 더 울렸으면 해. Yeah, yeah. I know this isn't what you wanna hear, yeah. You know I've been down so lately, no more tear, yeah. All this pain inside me put me down to dirt, yeah. 나는 알아, I'm too young to be this hurt, yeah, yeah, yeah. I'm too young to be this hurt, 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 yeah. Tady už to bylo teda 100. Vůbec jsem to neočekávala, že už to bylo 100. Já jsem to jako nepočítala. Myslela jsem si, že jim mám třeba teprve 60 a vůbec už ne 100, ale OK. A už si jdu teda vyzkoušet a vyupgradeovat ty moje nové brawlery a jdu si s nima zahrát nějakou hru. Tak tohle by bylo všechno z dnešního videa. Já doufám, že vás to aspoň trochu bavilo. A když tak mě napište, jaké vy jste měli štěstí. Jestli jste dostali víc brawlerů než já nebo míň. A jo, uvidíme se u nějakého dalšího videa, třeba ještě u nějakého eventu. A čau!